Dnes a Coura. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy... Je to spíš bordel, ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Jseš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až na konec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. OK, zajed do hotelu Corleone. Není problém, hotel Corleone. Navštívím hned. Hotel Corleone udělá bum bum. My budeme a celý bude happy happy. Jenom najít cestu do hotelu Corleone. Corleone. Toto tady dobře. Kdo další doleva. Potká jaký driftík. Hotel Corleone. Nebaví říkat Corleone. A nebo Corleojo. Corleone. Dobrý. Tak jo. Konci doprava, pak doleva a jsem tam. Hotel Corleone. Jo, on je až tady. To jsem měl jsi nudy. On je až, ne, on není, já jsem ten island, do píči. Do prdela, vždycky zapomněl, tady existuje něco jako policie. What? Právě ten pouda, what, to jsou ty auta? Pane řidiči, spáchal jste přestupek.
Pane, ale za váma zmizely asi 4 auta a váš kolega právě vystoupil někomu cizímu do auta, takže vlastně k němu nastoupil. Pane, strážníku. Pomoc. What? Ty auta tady jsou? What the f... Ale parkuju dobře, ne? Jo. Na schránu, no jo, to taky mám. Taky mám klaxon, pane strážníku. Nehýbejte se. To je pochůzka, že mě tak netrigruje. Nevím za co, ale prej mám dostat pokutu. Hele, hašiši. Co jste hašiši? Co jste dělali? Že jste nám ten pivovárek schořet nechali. Pam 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 pam. Schořet nechali. I tu hospodu. Pam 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 pam. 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 Já nejsem ve vrchu, už tu není. Zajímavé. Jedu možná další cestou, se tam jezdí prostě ten dolní most, to už je jedno. To tudy, další driftem doprava, pak se tam nějak prokličkujeme, jsme tam. Pohoda. Podkys. Driftem. A jsem tam brzo točil doprava. Ale tohle to auto už umím krást. Ale bohužel potřebuji tu bombu, co mám tohle autě. Zase další hasiči, hasiči. Já budu muset doprava. Doprava. A další doleva. Kreténe! What? Co to bylo? Se to otočilo jen tak? Hodí smyk? Jsem rozmezit těma novýma hrama, kdy toto v pohodě přejedete. Tady vás to rozhodí, tyjo, ještě na dva další kilometry, to se to jede. Hotel Corleojo, tady to je. Hotel Corleojo. V remakeu má vchod ze strany, jako by tady vpravo teďka. Tamhle má vchod, když bude takhle do ulice. Nevadí, jdem na to. Coura. OK. Co na mě čumíš? Žubu. Dobrý den. Kde bych našel pana ředitele, prosím? Je tamhle v těch dveřích, v hotelové restauraci na obědě, pane. Díky. Ten muž v bílém obleku. Díky. Díky. Pardon. Hledám jednu dívku tady z téhle fotky. Prej tu pracuje, nevíte, kde bych ji našel? A vy jste kdo? V obyčejnej fízl nebo z mravnostního? Nikdy jsem ji neviděl. Jestli si chcete něco užít, vyberte si z těch, co jsou tady dole. Fízl určitě nejsem. Potřebuju si s ní jenom promluvit. Už jsem řekl, že jsem ji nikdy neviděl. Tohle nejsou žádné informace. Laskavě odsud vypadněte a nedělejte tady problémy. Hele, pozor na ten tón, starouši. Na to nejsem zvyklý. Já taky ne. A moje dvouhlavňová kamarádka na mě z podpultu zrovna teď volá, že se jí tvoje chování taky nezamlouvá. Takže bych doporučoval pomalej a klidnej odchod. Budu si tě pamatovat. Tak asi nic, no. No nic, já vím, kde ta žena bydlí, takže se tam rovnou podíváme. Já neslyším žádný kroky. Neslyším žádný zvuk, je celkem pogo. Tudy, čau kámo. Tak jo, našel jsem jí. To bylo rychlý. Co? Tome? Co? Michel? Co děláš? Co se děje? Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda. Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi.
Já to věděl. Tohle se může stát jenom mně, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju mladou holku. Mladou nejmí husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. Tak, typku, nic si neslyšel, jo, v pohodě. Takže ho nemůžu nějak tiše zabít. Jo, to není tiché zabití, škoda. No nic, jdeme za panem ředitelem. Pan ředitel je dole. Na obědě. Co má dobrý, jo, sázím, že má steak. V Americe to bude jasný steak, ty se mnou nemluvíš. No. Pane řediteli, máte steaka? Pořádnýho steaka? Takhle skončí každý, kdo se zaprodá Morelovi a myslí si, že pak nemusí dodržovat svý závazky. O čem tom? Tak jo. Spíte, neprobává vás prostu, nedělejte to. No tak máš, nic se ti nestane. Nedělejte to, mám děti. Jo, to mám taky děti. Ne. Říká se jim Bob a Bobek. Nezabíjej mě. Tak drž hubu. Ta dvouhlavněvka by mohla být problém. Dobraž. Ty vím, že děláš problémy. Tady ten chlap by totiž vytáhnul. No, nejde prohledat. Jo, víte, on měl zbraň za ten cápek. On by mě zabil. Ne, proboha vás, prosím, nedělejte to. Tak držte huby a nic se vám nestane. Tak jo. Colt. Dobrá, že tady nikdo není. Nechte mě být, prosím. Ale mroč. Tady je klíč od ředitele kanceláře. Tady je heal. Nechte mě být, prosím. A my pokračujeme dál, dám to 30 životů, to není moc. Ne, prosím, nezabíjej mě. Tak, ty máš zbraň u sebe. Přebijem si. Nechte mě být, prosím. Dobrý, nikdo tu není. Dobře, tohle je prý na dálku. Kolte, prosím. Aha, ty jsi žádná blízko. To je dobře. Takže já už běžám. Vstal? Někdo? Ne, prosím, nezabíjej mě. Tady nikdo není. Ahoj. Nestávej. Nedoporučuje se to vstávat. Ok, jo. Jdem na to. Easy dokumenty for me. Ten dřev je dobrý. People run. Nechte mě být, prosím. Neprobohá vás prostu, nedělejte to. Práce jako každá jiná. No, to mě úplně bych neřekl. Hrozně málo nábojů. Sakra. Ká. Takže musím vyřešit Tomíka. Tak. Dobráš. Tak, Tomík je vyřešen. Však já tě najdu. No, já tě zabiju. Ahoj. Tady někdo umře.
teď si to rozdělíme jako muž s mužem. A nebo muž s plechovkou. Či? Ahoj? Ahoj? A... Ahoj. Tak Colt. Colt detektiv speciál. Vrát mrtvolu. Zbyt nespadne na zem svině. No nic, běžíme hore. Nice, Colt, máme hromadu nábojů. To jsem potřeboval. Jo, to jsem se zbavil. Tam je Tommy Gang, se kterým se nejde do sebe, bohužel. Tam dole. Hrozně bych ho chtěl. Kdyby to bylo třikrát jednodušší s ním, ale... Co už se dá dělat? Ještě byl trik, že jste se tady mohli schovat a oni běželi sem. Pak jste jim šli dozad. Že byste se schovali vlastně tady, tady za to, a oni to běželi sem prohledávat. Takže pak jste jim šli dozad. A tak to je moc složitý. Tohle je desetkrát jednodušší zvládnout. Tohle zvládne cvičená opička jako já. Tak jo. To je teď pro vás tak hodný, že nám to dá. What? Já jsem právě udělal kotou zde z dola nahoru. Nice. Tak jo. Tady vám doporučuji neskákat napřed, protože vás to instakilne. Tak, jasný. Chcem se postarat o tamhle toho Magora s tamhle s tím blbostem. Nice. Tak jo. Jako, líbí se mi, jak tam jsou zabugovaný stíny. No nic. Ono, jakmile vy vyběhnete, tak oni začnou vybíhat. Nic, čau. Já vás nebudu zabíjet odsaď, na to jsem moc velký srap. Jsem schovaný, hoši. Daleko od vás. To je hezký, že mě zabiješ. A co když já zabiju tebe? I don't think so. Dobráš? Bez bouchačky, to tak schválně, jo. Jedna. Druhá, kam jsi tady na straně, ty mě štveš asi nejvíc. What? Kam on je hituje skrz, jo on je tady na střeše, aha. Já ho neviděl. To je sviňák. I don't think so. Hop. Bum, bum, bum. Přebijem v klidu. Když jeden z brokovnice bude stačit, to myslím taky. Bude stačit jeden z brokovnice. Ten se teď už nezvedne. Colt, nice, detektiv speciál. Colt, detektiv speciál. Colt. Tak jo. Colt má 35 nábojů, nádhera. Schovaný. Jo, Colt je otáz 11. Jako 4 životy, not too much for me. Mohlo by to být lepší. Vezmeme si Springfielda. Jo. Mám problém. Jo, tady se šlo dál. Už to mám. Oni se nezabíjíte pádem, dobrož. Ještě já prolezu tu střechu, jestli se tam dá dostat. Vždycky opatrně. Náboje. Nice. No tady takhle můžete z těch policistů získat náboje, ať máte dost. Když to šlo se konec, tady vlastně utečete, konec, jo, merk, merk. Kio. Sami nezabít nějakým bugem, pádem, věřím podobným. Jo, já potřebuji opatrnější. Po schodoch. Poznávám tě po schodoch. Po zvukoch. Čo jsme kto za ľudia?
Teď je to zase kněz. No jo, nádherka, esterka. Jo, a aspoň 30. On, kilo, tak to dobrý. To je tak hodná hra, že mi dala 100 životů. Jo, počkat. A tak od nás nečekaně odešel. Ale Bůh očekává svoje ovečky s otevřenou náručí a takových, jako byl Billy, bude království nebeské. Billy byl dobrým synem, bratrem a přítelem. A my všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. A teď bych chtěl promluvit Billyho přítel, který při něm stál až do posledního okamžiku jeho krátkého života. Pojď, synu. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra a že jeho smrt je pro mě velkou ztrátou. Tady... To je tady on! Jaksi... To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! K zemi, otče, já ho zabiju! Tak nemáš vrtně bojovat, parchante. By the way, všimli jste si těch chyb v dubbingu? Nejdřív to byl Billy, pak to byl Johnny. Říkám, Billy byl super kámo, pak to je ten, já jsem ten parchant, to byl Johnnyho. A pak jste si všimli toho, jak se mu změnil hlas, že úplně jiný dubber a v pozadí byly anglický skřeky. Jako go move a podobné věci. Proč? Tak jo, teď si dáme to koltěm. Koltem tady, co to sejmu. To není tak těžké. Tak, dobrož. Super. Teď potřebuji zrovna tebe, musím ho najít. Tamhle stojám. Jestli byl mi jeden náboj, nice. Pak mám teď tento problém. Ne, prosím, smiluj se, nezabíjej mě. On kempí tady. To nečekal. Tak, musím rychle přeběhnout zpátky. Bum. Nice. I pilovánka. Oni čekaj. Na co čekáte, oši? Já s mostním koltem, to není problém. Pojď. Už nejsi? Jo, oni čekají tam. On žije! Oni nepoběžej. Nevadí. Když mlátím na dálku. Máte brokovnice a já ne. Lavičky, nice. Ale ty mi nic nemůžu udělat to brokovnici na takovou vzdálenost. To říkám. To bylo rychlý. O, to jsem já, synu. Nestřílej, nemám zbraň! Co jsi to udělal, synu? Tolik utrpení pro nic! Bůh je milosrdný, ale tohle je strašlivé! Víš, že vražda je nejtěžší hřích? Já vím, otče. Ale všechno se to semlelo, ani nevím jak. Někde se stala chyba. Tolik lidí zemřelo bez důvodu. Tolik toho ještě mohli dokázat. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Moc lidí bude mít ode dneška snadnější život. Ano, cesty boží vedou někdy podivnými stezkami. Ale co ty? Dokážeš se podívat sám sobě do očí? Máš ruce špinavé od krve. A krev nelze smít jako špína. To já vím, otče.
Podívej se okolo sebe, taková škoda. Budeme muset znovu vysvětit kostel, všechno je rozstřílené. Copak se můžu pustit svoje věřící? Co jen budu dělat? Možná by se vám hodilo tohle? Modlete se za mou duši, otče. Budu to potřebovat. To budu, synu. To určitě budu. Mimochodem, otče, ten váš projev nad Billyho rakví. Jsem zvědavý, co na to vaše svědomí. Billy totiž nebyl moc dobrý člověk a na tomhle světě moc dobrýho nevykonal. Yes. Tak a zmiz. On to přežil? Prosím. Ok, příště nám policajtovi brokovnicí do ksichtu, tak mi připomeňte, že to nemá přežít. Jo? Ok, nějak si jich budu muset zbavit. Co mám hodně? Tady to. Jeď. A se to zopakujem. Tam byl problém, že já jsem dal tomu brokovnicovi jsem dal policajtem do ksichtu, no. No tak nějak se to říká. Ten policajt vůbec neví, že jsem za ním. A oni netušej. Sakra. Našli mě. A když na to půjdu chytře, tak je v obědu. Třu se jich jenom zbavit. Nic víc. Nic míň. No, v klidu, já tě nechci přejet. Od toho jsou tu jiní. Já jsem ten hodnej. Já se jenom snažím vyhnout policajtu. To musím stihnout. Jedině by tam zbrzdilo jiný auto. Pátrání, super čupr. Jo. To si děláte? Tady je pochůzkář. To je hezký, je překročení rychlosti. Chceš to zaparkuju tady? Inventář, co tady mám? Jo, tohle. Tak nic, furt po mně jdou. A už by to mohlo zmizet. Tadyka doprava. Dobrý. Tím ujíždím. Akorát teďka začal mi zapátrání, super. Já bych to viděl teďka nějaké pochůzkáře. Dobrý, a mě to auto zase nejde víc jak jako... Jo, mě to auto zase nejde víc, tyjo, než to. Jeď. Než to není slepý. Já nevím, proč se musím řadit. Vlastně nějak sám přepne na to, že musím řadit. Dobrý, já jim ujel. Dobrý. DR nic netušit. Já se jim vyhnu, oni začne houkat a pak přestali hnedka.
Jo, ani mě nenapadne. Oši, ani mě nenapadne. Tak jo, hezky v klídku. Žádný policajti nikde, můžu si dobře odbočit. Tak jo. Nádhera. Dobro, zvládcem to, let's go. Mějte se hezky, čus. To už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Billyho táta byl radní a samozřejmě začal zuřit. Nejhorší ale bylo, že to byl Morelův spojenec. Bez pomoci mafie by se na svý křeslo nedostal, ale jako radní proti nám samozřejmě začal mobilizovat policii. A tak jsme teď proti sobě měli policii i mafii dohromady. Spojili se proti nám a spolupracovali spolu. To snad ne. Čemu se divíte, prosím vás? Obě strany z toho měly prospěch. Policie si mohla udělat plus za boj proti zločinu a zároveň inkasovat tuční úplatky od Morela, který ho za to nechá na pokoji. A Morelo se mohl za pomoci policie zbavit svého největšího soupeře. Ideální stav. My jsme na tom byli trochu hůř. Salieri zuřil a mě po takových jatkách nebylo zrovna do zpěvu. Začalo se mi zdát, že nic nemá smysl, že bych si měl užít co nejrychlejc a co nejvíc. Dokud to jde, když je to tak jednoduchý přijít o krk. Možná proto jsme s Paulí začali tak chlastat. No, snad jste se z toho nesesypal. Prostě se z mýho života stal souvislej sled vražd, zločinu a chlastání. Kdyby mi nepomohl Frank, asi by to se mu nedopadlo moc dobře. Bylo to zvláštní, vždycky se ke mně choval odměřeně, ale najednou přišel a chtěl mi pomoct. Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, jo, dá se říct, docela to ujde jenom. No, vlastně nic. Slyšel jsem, že s Paulem hodně flámujete, začínáte být vyhlášení po celém městě. Asi jo, ale věděl bys o něčem lepším, co mám s prachama dělat? Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tommy. Smysl života? Ty mě chceš poučovat o smyslu života? Už jsem viděl pár dobrých chlapů, který nedokázali ustát problémy a skončili hodně špatně. Minimálně tě oddělá někdo kvůli penězům, ale možná jenom zblbneš a až ti dojdou peníze, zmizej všichni tvoji kamarádi i hezký ženský. Ani Don nemá zájem, aby pro ně dělali alkoholici s třaslavýma rukama. Takoví jenom přidělávají problémy. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel a ani nemrkne okem. A co mám podle tebe teda dělat? Seber se. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat s Paulem. Zajdi s Donem někdy v neděli na dostihy. Zkus někdy vzít nějakou ženskou do divadla nebo aspoň do kina. Je spoustu věcí, které se dají podniknout. Koho bych si jako měl vzít, Franku? Slušný ženský nestojí o vrahy. Policisté jsou snad vrazi, když dohlížejí na zákony společnosti a zastřelí někoho, kdo je porušuje? Ty dohlížíš na zákony naší věci. Je to to samé, jenom stojíme na opačné straně. Ty nejsi vrah, Tome. Pamatuj si, nikdy nezatahuj obchod do rodiny. To působí jenom trable. Ale já mám takovou ženskou vzít, Franku. Myslel jsem, že máš něco s Luigiho dcerou Sárou. Myslím, že je to skvělá ženská, Tome. A ty sám nejlíp víš, jak na tom u ní seš. Nechci ublížit nikomu takovýmu, jako je Sára, Franku.